Schöringův můstek. Schöringův můstek slouží pro určování kapacity a náhradního odporu. Můstek je zapojení čtyř prvků do čtverce, do čtyř větví. V našem konkrétním případě u Schöringova můstku máme v levé horní větvi zapojen neznámý kondenzátor C. V levé dolní větvi máme zapojen odpor R3, označím R3. V pravé horní větvi máme zapojen ideální kondenzátor C2, nebo respektive kondenzátor, který se blíží ideálnímu kondenzátoru C2. A v pravé dolní větvi máme zapojený paralelní zapojení odporu a kondenzátoru. Odpor označím R4 a kondenzátor C4. Diagonále je zapojen nový indikátor. Jako nový indikátor třeba můžeme použít třeba osciloskop nebo nějaký jiný digitální přístroj. Druhá diagonála je napájená v tomto případě ze zdroje střídavého napětí. Zase pro měření na tom můstku, to měření je podmíněno splněním určitých podmínek. Je to nulová metoda, my ten můstek musíme vyvážit. Pro tu podmínku vyvážení patří pro tu podmínku platí obdobný vztah jako pro výstup můstek, pouze místo odporu se uvažují impedance. Takže když si označíme tuto impedanci jako ZX, ZX, tuto impedanci jako Z2 vlevo dole odpor R3 jako impedanci Z3 a vpravo dole to spojení odporu a kondenzátoru jako impedanci Z4, tak musí platit Z1 krát Z4 se rovná Z2 krát Z3. Součin protilých impedancí se musí navzájem rovnat, takže ZX krát Z4 se musí rovnat jako Z2 krát Z3. To stejný jako u toho výstupu můstku, kde zase součin těch protilých odporů R1 krát R4 se musí rovnat R2 krát R3. Pokud chceme najít nebo napsat tu, odvodit tu podmínku rovnováhy, tak si nejdříve vyjádříme ty jednotlivé impedance v komplexním tvaru. Zde je nějaký skutečný kondenzátor, který v náhradním schématu si nahradíme sériovým spojením ideálního kondenzátoru CX a ideálního odporu RX. RX. CX. Takže pokud chceme vyjádřit, čemu se rovná impedance Z1, tak impedance Z1 se skládá, že to sériové spojení, tak se to skládá z činného odporu RX plus reaktance toho kondenzátoru, což je 1 lomeno J omega CX. Impedance Z2 je jednoduchá, tam je jenom kondenzátor, takže to se rovná reaktanci 1 lomeno J omega C2. Impedance Z3 je tak jednoduchá, tam je pouze reálná složka Z3, která se rovná velikosti činného odporu R3. A impedance Z4, ten výpočet je trochu složitý, ale my si pomůžeme jinak, že my víme, že impedance je převrácená hodnota admitance Y4,
A my pokud si to dosadíme tak do toho vztahu, tak dostaneme, že z1 krát 1 lomeno y4, že 1 lomeno y4 se rovná z4, se rovná z2 krát z3. Takže když to upravíme a převedeme to y na druhou stranu, tak dostaneme, že z1 se rovná z2 krát z3 krát y4. Takže v případě, když si tam zavedeme tu admitanci, tak si ten výpočet značně zjednodušíme. Samozřejmě šlo by to spočítat, i kdybychom si vyjádřili z4, ale bylo by to složitější. Čemu se rovná admitance y4? Y4 se rovná součtu vodivostí, takže vodivost odporu R4 je 1 lomeno Z, 1 lomeno R4 plus, a zase vodivost toho kondenzátoru, ta emigrální složka se spočítá jako J omega C 4, tedy R4. Takže pokud jsme si vyjádřili ty jednotlivé prvky, ty imperance, případně tu admitanci, dosadíme do tohoto vztahu. Takže Z1 v našem případě připíšeme, je to Rx plus 1 lomeno J omega Cx se rovná Z2, v našem případě Z2 je 1 lomeno J omega C2 krát Z3, Z3 je jenom reálný odpor, krát R3 a krát Y, což je ta admitance máme zde vyjádřenou, což je 1 lomeno R4, vodivost toho odporu R4 plus vodivost toho kondenzátoru C4, což je J omega C4. Ten vztah můžeme upravit na té pravé straně, můžeme to roznásobit, takže dostaneme 1 lomeno J omega C2 krát R3 krát 1 lomeno R4 plus 1 lomeno J omega C2 krát R3 krát ten druhý člen z té závorky, což je J omega C4. Tady vidíte, že to J omega můžeme vykrátit, takže když to upravíme, dostaneme vztah R3 lomeno J omega C2 R4 plus ten druhý člen bude čistě jenom reálný R3 krát zlomek C4 lomeno C2. Když máme nějakou komplexní rovnici, ta komplexní rovnice se rovná, jsou tam dvě podmínky, kdy se rovnají reální složky a kdy se rovnají imaginární složky. Takže první podmínka je to, aby se rovnaly reálné složky. Reálnou složku zde máme pouze odpor Rx. A na druhé straně reálnou složku máme pouze ten člen R3 krát C4 lomeno C2. Takže to se rovná R3 krát C4 lomeno C2. Takže tady máme první podmínku. A druhá podmínka je pro imaginární složky. Imaginární složky. Zde máme imaginární část 1 lomeno J omega Cx se rovná. A na pravé straně máme imaginární část D, což je R3 lomeno J omega C2 R4. Zde zase opět to můžeme upravit, můžeme pokrátit, když vynásíme obě dvě strany J krát omega, vypadne nám imaginární jednotka omega a dostaneme a převrátíme to, tak dostaneme, že Cx se rovná C2 krát R4 lomeno R3. Takže tady máme dvě podmínky, kdy nastane rovnováha.
z těch podmínek vyplývají dvě věci. Za prvé, ta podmínka rovnováhy nezávisí na frekvenci, protože vidíte, že vůbec nikde tady nevystupuje ta frekvence, ta se nám vykrátila, takže ten můstek nezávislý na frekvenci F. Druhá záležitost je to, že to má dvě podmínky, takže ten můstek lze zcela vyvážit. My říkáme o tom, že ten můstek je kompenzovaný. Tady bych chtěl ještě upozornit na jednu věc, že to RX je odpor ze sériového náhradního schématu. Pokud známe ten odpor RX, toho sériového náhradního schématu, umíme spočítat i ztrátový činitel toho kondenzátoru. Ztrátový činitel je tangenta doplňkového úhlu delta. Takže proto sériové náhradní schéma si můžeme nakreslit fázový diagram. Takže řekněme do svislé osy si nakreslím proud I, který je společný pro oba dva prvky. A ten proud způsobí úbytek napětí na tom kondenzátoru a ten úbytek na tom kondenzátoru je posunut o 90 stupňů. Takže zde máme napětí UCX, fázu napětí UCX a napětí na tom odporu je ve fázi s proudem. Takže ten musí být rovnoběžně s tím proudem, takže tady máme napětí URX. Celkové napětí na tom spojení kondenzátoru a odporu je zde je napětí U. Fázový posun je fázový posun mezi napětím a proudem. Zde máme úhel Fi a doplňkový úhel do 90 stupňů, takže zde je úhel delta. A tangens delta spočítáme jako poměr protilehlé ku přilehlé straně, znamená, že napětí URX lomeno UCX. Napětí může vyjádřit pomocí Ohmova zákona, takže to je napětí na tom odporu RX je RX krát proud I. Napětí na tom kondenzátoru je reaktance kondenzátoru 1 lomeno omega CX krát proud I. Tady vidíte, že ty proudy se nám můžou pokrátit a dostaneme, když se to přivrátí nahoru, že tangens delta se spočítá jako omega RX krát CX. Praktické použití toho můstku. Ten můstek je poměrně složité. To měření na tom můstku je poměrně složité. Běžně se nepoužívá, ale například v praxi se používá v jednom případě, a to například na měření na kabelech, kde se zjišťuje právě, že ten ztrátový úhel té izolace výhodou to je, že ten můstek se může modifikovat a může se použít pro měření s vysokým napětím. Děkuji za pozornost.